Oj, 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 oj. Čau lidi, dneska jsme v Brně, jsem tady s Vaškem Kolářem a půjdeme se projet do města, trošku streetu pojezdit, on je na takovým street trialovým kole, já mám klasickýho dirťáka, uvidíme, co najdeme za spoty, vlastně nevíme, jak to celý dopadne, takže jedem. Sám se zvědavej, jdeme na to. Už jedem. Super, ty vole. Že prší po 3 minutách asi. Jdem dolů, ne? Někam jo. Tam? Jo. Dobře. Jo. V Brně takováhle streetová plaza, jo. Hodně slušný. Yes. Kam teď? No,
na Moravách. Bre. Nevím úplně 100%, jestli to je Morava. Ale tak Janáčkovi to vím. No, to je známý spot. Já moc nevím, co bych tu dělal, ale Vašek něco vymyslí. Okay. Okay. Jedem dál. Jo, jedem k tomu Janáčkovi. První škrábanec na novém kole. Jo, dostal tady. Ale. A není to vidět, to je dobrý. Ale tady je to krásný. Jo, taková ta fontánka. Jo, fontánka dobrá. Tohle je jaký mega známý spot brněnský. Cože? Dobře. Nevím. Tak dvě kofoly. Děkujeme, nashledanou. Žraloci v Brně. To je takovýhle bang. Tam něco zkusím. Jo. Jsme na výstavišti a našli jsme tady takovouhle fontánu nebo jezírko, nebo co to je, já nevím. To jsou tady takovýhle malý rádiusy, tak tu zkusíme dát pár triků. Jo, já moc ne, ale Kuba určitě. Oj. Tak to jo. Tyvo, to bylo mega blízko. Tak ještě jedničku. OK. Yeah, boy. Do prdele. Hodně dobře ty. Co mi to netočilo teda. Nasle. Thank you.
Dobře. Thanks, man. Jak to je? Mistrovství Evropy, cross country, Brno. Náhodně v tento den zrovna. Pojď! Hobluj! Jo, jsme hotoví, úplně do slova. Nakonec to bylo, myslím, fakt dobrý, mě to bavilo. Našli jsme docela dost spotů, něco jsme znali, něco jsme našli náhodou. A bylo to fakt zábavný i pro nás. A jestli vám se líbilo takovýhle video, tak mi to napište. A třeba příště uděláme zase něco podobného, třeba v jiném městě. Určitě se koukněte taky na kanály Vaška, na YouTube, Instagram, Facebook, všechno to máte v popisku. A uvidíme se příště. Mějte se pěkně. Čus. Čau.